Takže budeme začínat třetí skupinu Open na 90 kg. Poprosím rozhodčí a nakladače na svá místa. Jako první se nám představí Richard Samko na 140 kg. Po něm Filip Sotkovský, Zdeněk Machačka, Jaroslav Kupko, Jan Sista, Jan Staněk. Takže 140 kg na čínkůžka stranu číslo 4. A Richard Samko bude zahajovat Open na 90 kg první pokusy. Čínka je připravená. Richard Samko a 140 kg. Pokud bohužel nebyl platný, dole byl odraz, je potřeba počkat dole na povel. Jo, že si čekejte na povel dole i nahoře. Takže 145 kg na čínku, výška stranu číslo 6 a Filip Šotkovský, po něm Zdeněk Machačka, Jaroslav Zubko, máme první pokus z třetí skupiny na bench pressu. Je potřeba, abyste nám všichni chodili nahlašovat, kolik budete druhým pokusem. Je potřeba, abyste čekali na povely, a to na povel dole a na povel nahoře. Je vyžadovaná aspoň kratička stopka, abyste neodráželi od hrudníku. Je prostě potřeba, abyste se dole na hrudníku zastavili, abyste neodráželi od hrudníku. Takže 145 kg, výška stranu číslo 6 a Filip Šotkovský, činka je připravená. A činka je připravená. A pojď si nahoru, pojď pěkně. To je platný pokus, gratulujeme ke 145 kg. Na činku naložíme 150 kg, výška stranu číslo 6 pro Zdeňka Machačku. Po něm se připraví Jaroslav Tutko, Jan Sista, Jan Staněk. Máme první pokusy bench pressu Open na 90 kg. Takže 150 kg pro Zdeňka Machačku, výška stranu číslo 6. A činka je připravená. Platný pokus, gratulujeme ke 150 kg. Na 152,5 kg naložíme pro Jaroslava Zubka, po něm se připraví Jan Sixta a Jan Staněk. Takže 152,5 kg, výška stranu číslo 5. Pro Jaroslava Zubku, po něm Jan Sixta a Jan Staněk. Činka je připravená, tak pojď. Platný pokus, gratulujeme. Na 160 kg naložíme pro Jana Sixtu, po něm se připraví Jan Staněk, výška stranu číslo 7. Okay.
číslo 7. A 160 kg načinku pro Jana Sixtu. Takže výška stanu číslo 7, 160 kg pro Jana Sixtu. Po něm se připraví Jan Staněk. Činka je připravená 160 kg a Jan Sixta. Pojď. Pěkně. A 160 kg zůstává na čince pro Jana Staňka, výška stanu číslo 6, po něm se připraví Martin Šafář. Výška stanu číslo 6 a 160 kg. A činka je připravená. Pojď, pěkně, tak to byl lehký pokus, 160 kg platný. Na 162,5 kg naložíme pro Martina Šafáře, po něm se připraví Jaroslav Zelený a Jan Žvak. Takže 162,5 kg, výška stanu číslo 4. Měl se tak. 162,5 kg, výška stanu číslo 4 a Martin Šafář, po něm se připraví Jaroslav Zelený, Jan Kvák a Richard Samko. A činka je připravená. Pokus, gratulujeme ke 162,5, naložíme na 170 kg pro Jaroslava Zeleného. Výška stanu číslo 5, po něm se připraví Jan Žvak a Richard Samko. Takže 170 kg, výška stanu číslo 5 a Jaroslav Zelený. A Jan Staněk nám nenahlásil, kolik bude dalším pokusem. Takže 170 kg, výška stanu číslo 5 pro Jaroslava Zeleného, po něm Jan Čvák, Richard Samko. A činka je připravená. Gratulujeme. 180 kg pro Jana Žvaka, výška stanu číslo 7. Po něm se připraví Richard Samko a Filip Sobkovský. Takže 180 kg pro Jana Žvaka, výška stanu číslo 7. Na činku, výška stanu číslo 7. 180 kg.
první, gratulujeme. Tor 40 5 kg, naložíme na činku pro Richarda Samka, výška stojanu číslo 4. Budeme začínat druhé pokusy, takže výška stojanu číslo 4. 145 kg pro Richarda Samka, po něm Filip Šotkovský. Budeme začínat druhé pokusy bench pressu třetí skupiny. Potom bude následovat 5-minutová přestávka a čtvrtá skupina. Na činku pro Richarda Samka. Činka je připravená, 145 kg a Richard Samko. Platný pokus, gratulujeme ke 145 kg. Na 152,5 kg naložíme pro Filipa Šotkovského, po něm Zdeněk Machačka a Jaroslav Tupko. Výška stanu číslo 6. A 2,5 kg na činku pro Filipa Šotkovského. A činka je připravená. Pokus, gratulujeme ke 152,5 kg. Na činku naložíme 155 kg pro Zdeňka Machačku, výška stranu číslo 6. Po něm se připraví Jaroslav Zubko, Jan Sixta. Takže 155 kg na činku, výška stranu číslo 6 pro Zdeňka Machačku. Činka je připravená. Jaroslava Sutka, po něm se připraví Jan Sixta a Jan Staněk. Takže 157,5 kg, výška stranu číslo 5. Takže 157,5 kg na činku pro Jaroslava Zubka, po něm se připraví Jan Sixta. Máme druhé pokusy bench pressu třetí skupiny. A činka je připravená, 157,5 kg a Jaroslav Zubko. Takže platný pokus, gratulujeme, na činku naložíme 170 kg pro Jana Sixu, po něm se připraví Jan Staněk a Martin Šafář, výška stranu číslo 7. Takže 170 kg a
mašinka je připravená pro Jana Sipku. Mašinka je připravená. Jan Sipka, 80 kg, tak pojď. A pojď, pojď finálu. Tak bohužel, tak to pokud platný nebude. Na čince zůstává 180 kg pro Jana Staňka, výška stánu číslo 6, po něm se připraví Martin Šafář a Jaroslav Zelený. Takže 180 kg, výška stánu číslo 6 a Jan Staněk. Ještě 170 kg, výška stranu číslo 6. Jan Staněk, činka je připravená. A pojď. Pojď, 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 pěkně, takový pokus. Platný, gratulujeme. Na 170 kg zůstáváme u Martina Šafáře, výška stranu číslo 4. Výška stranu číslo 4 a 170 kg pro Martina Šafáře. Po něm se připraví Jaroslav Zelený a Jan Žvák. 170 kg, výška stranu číslo 4 a Martin Šafář. A pojď. A pojď, pojď si nahoru, pojď, pojď, pěkně. Platný pokus, gratulujeme. 180 kg na činku naložíme pro Jaroslava Zeleného, výška stranu číslo 5. To 180 kg na činku, výška stranu číslo 5 pro Jaroslava Zeleného. Test. Check. Takže 180 kg, výška stranu číslo 5 a Jaroslav Zelený. Ale to je to, co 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 je to
01 Jaroslav Zelený. Takže 152,5 kg načinku pro Richarda Samka, výška v tonu číslo 4. Výška v tonu číslo 4, 152,5 kg pro Richarda Samka. O něm se připraví Filip Šatkovský, Zdeněk Makačka. Takže 152,5 kg, výška stranu číslo 4, to je Richarda Samka, po něm se připraví Filip Šatkovský, Zdeněk Makačka. Máme třetí pokusy bench pressu třetí skupiny. Takže 152,5 kg. A činka je připravená. Nebude. 157,5 kg načinku pro Filipa Šatkovského, výška stanu.